Wow. Dneska necháme židli na pokoji, nebudeme nic tady zase s ní rozebírat, jako vždycky, že jo? A vrhneme se rovnou na Clash of Clans v přírodě, která trop je lepší, část druhá. Dark pár lidičky, tady je Petráčík a vítám vás u dalšího videa Clash of Clans v přírodě. Dneska bych to asi nazval spíš noční Clash of Clans v přírodě. Za prvé, že je tma, se stmívá do prkníka, já jsem to tu připravoval hodinu, bylo tak krásně, tak hezky, tyjo. Jo, a nejsme tak docela v přírodě, přece už začala tma, tak jsem to trošku přesunul jakože k nám. Nechci být doopravdy jakože v lese, jo, takže nebudu točit toho Great Ray tam, jak tady na mě útočí, jo, takže asi tak. Yeah! Každopádně, kdybyste se ptali, co je za mnou, tak to je jenom prostě storage na wooding, nic zajímavého, jo? To je taky z přírody přece dřevo, prosím tě, to je přírodní, všechno je přírodní tady, jo? A já jsem přírodní, nejsem umělý. Každopádně to absolutně nebudeme zdržovat, jdeme rovnou na hru a kdo jste neviděl minulý video, tady někde máte nahoře, vpravo nahoře odkaz a koukněte se nejdřív na to. Absolutně si teď nepamatuju, jak skončilo prvních pět útoků, když dáme Drain Drops, tak to bylo prvních pět útoků, to znamená Barbarian, Archer, Giant, Goblin a Wallbreaker. Každopádně si dáme dalších pět útoků, jestli si dobře pamatuju, bylo to na Sherbet Towers, poslední útok, jo, takže jsem zvědavý, jak to dopadne, protože to je poslední pět tady těch. Ježi, já jsem se lekl, to je Číča, tady zrská do prkínka. Valkyrie se tady jak vohnal. Slyšeli jste to? Teď se mnou spadlo dřevo uvnitř. Fuj ty vole, já jsem teď docela v prdeli. Ale přesně o tomhle to má být noční Clash of Clans v přírodě. Tak jo, první máme jako vytrénovaný balony a ty si myslím, že by mohli dát rekord. No, uvidíme, takže jdeme atak, poslední Sherbet Towers a uvidíme, jak to dáme. No a je tam zase kolik? 6 air defensích. Tak nevím, jak to budou dávat, samozřejmě se snažím, aby dali co nejvíce procent, že jo. Tyhle ty jdou jenom po defenzích, takže nevím, kolik dají vlastně jakože procent. No uvidíme, tady jsme vysadili takhle dva, tady vysadíme dva, no jako mohli by něco dát, uvidíme. Tady ještě pojď baloník, taky si ťukneš? Neťukne, to je pindiat, jo. Ok, já to vidím jenom tak, že půjdeme prostě útok přímo na air defense, protože tady si nemají absolutně jak ťuknout, jo. Tady takhle, no uvidíme, tady jich dáme třeba tolik, takhle, uvidíme jak to dají, samozřejmě bez rage, bez všeho, jenom samotný a uvidíme, takže by to celkově mohli dávat, pojďme, ještě tam dáme podporu, kámo pojď, máte 16%, že by to byl nový rekord, no to dáte, to musíte dát jak nic, fuu, že jsem je ještě neposlal, já jsem je mohl poslat tady ze strany trošičku, aby tam byla ještě taková nějaká ta menší podpora, ale vypadá to, že zatím dali hodně procent, 39%. Tady ještě pár balónů, pojďte tu air defense ještě skolit, no vy nedáte nic. Takže OK dámy a pánové, 41%, myslím si, že je to zatím dosavadní rekord, no uvidíme, jak to bude pokračovat dál. OK dámy a pánové, jdeme další útok a tentokrát je to full wizard na Sherbet Towers, samozřejmě zase bez spolu, bez všeho. A ty si myslím, že by mohli dát hodně procent, takže jsem na ně zvědavý, máme je i na level 6, takže když by byl vlastně ten upgrade na toho 9, že můžeme mít už vizardy level 6, takže to je jenom OK, tak je určitě vyzkoušíme teď, že hned jdeme na Sherbet Towers a myslím si, že by mohli dát aspoň takových 70%, ne ale víc. No ty mortary budou dělat trošičku takový problém, se mi zdá, jinak asi ne, tady hele, zkusíme, tady dáme dva vizardy. Ty by mohli docela skolit jakože Wizard Towery, ano, přesně tak. Tak to samý uděláme i na druhé straně. Tady dáme Wizarda, tři Wizardy, to bude stačit. Další tři Wizardy, OK. Trošičku tam dostali, ale nevadí. Tak jo, mají 10%, jestli dobře počítám, spíš dobře vidím, tak. A OK, hele, tady, no. Já bych možná šel tady odzadu celkově, protože mortary sice budou dělat problém, ale OK. Tady dáme ještě takové dva vizardy a tady takové ještě tři vizardy, dobře. A mohli bychom to dát, co myslíte, ne? Takhle ještě tady dáme podporu, protože tady to trošku zaniká. Wi-Fi, please! Oh.
Tak si děláte srandu. Děláte si ze mě už srandu, kolik měli ty vizardi, 21%, že jo? Měli 21%, no dobře, já na to kašlu, já už dneska na to kašlu, je taková zima, já to nebudu všechno dělat znova. Takže to uděláme následovně, zapamatujeme si 21% a teď je pošleme z druhé strany, když to tak řeknu, jo? Zbytek těch vizardů samozřejmě. Takže takhle zbytek vizardů a kašlem na to, uvidíme, jak to dají. Vizardi, pojďme, vy červený, negramotní, to já nevím co. Mohli byste to dát, takže máte tam 30%, takže OK, mohlo by to nějak být nějak 51%. Ještě máme 9 vizardů. A OK, tady ty vizardy jsme jakože minule zbořili, tak se budeme nesnažit zbořit. Kam půjde ten vizard? Ten půjde do prkínka. Já chci, abyste se šli sem, jo? Já chci, abyste šli takhle sem, no dobře, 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 v pohodě. Tak tady to procento vám počítat nebudu, 32% máte a kolik vám to přidá procent? 3, takže 35% minus 3 je 32% plus 21%, 31 plus 21, to je 53%, jestli se nepletu, do prkínka, já se ztratil. 3:28 AM. No dobře, mají 37% a když započneme i těch 21%, tak mají celkově 58%. Takže jo, dámy a pánové, zapíšeme do tabulky 58% a uvidíme. Takže jo, vizardi, měli jste to blbý, no, spadla vám Wi-Fi, no, takže jako já nevím, co mám dělat s vámi už. OK, lidi, máme tu předposlední útok, mám tedy v army campech nějaký draky, jo, ale tyhle ty velký, takže je použijeme, použil 11 draků, to nevím, jestli Sherbet Tower zrovna proti drakům je dobře postavený. Přece už jenom 6 air defense, to už je trošičku jakože hodně, takže pak nás čekají pekisti a naposled baby draci, takže uvidíme, jak to dopadne. Sherbet Taurus, jdeme na tebe a doufám, že zase ta Wi-Fi nebude trošičku blbnout, takže jo, co nejvíce procent, určitě tady od zdola dáme 2 a 2 a uvidíme, jak to dopadne. Potom bych dal jednoho draka tady, ať se s tím neflákáme moc, paráda, paráda, už máte 25%, to je čtvrtka base, tak jsem na vás zvědavej. Tak jo, rozbíte to tam trošičku, no a zbytek draků bych poslal už tady takové, já už bych se s tím asi moc neflákal. No OK, pojďte, hele, já myslím, že to je krásný, slušný 55%, ještě dáte nějaký procento, no vy jste vámi. 57%, pojď, ještě něco musíš dát, hochu, pojď, znišť to. Tak to je červený který nic nedokáže. OK, další rychlý útok, čekám, že tady to video bude tak krátký, jak si jen nedovedu sám představit. Každopádně 57% do tabulky, OK, zapisujeme, Wi-Fi nám přišla na návštěvu, zase odešla, OK, bereme a jdeme na předposlední útok. Dámy a pánové, předposlední útok je tady a tentokrát to budou velký špekny naše, takže dáme si zase opět Sherbet Towers. A uvidíme, kolik oni dají procent. Podle mě by mohli dát hodně procent. Já bych šel tady celkově ze zdola, protože tam jsou kanony a ty by mohli nejvíce uškodit. Takže máme 8 špeken. A one zase hodně zastaví ty červený baráčíky, takže asi by jsem to vzal spíš od zhora. Takže nebudeme moc jakože přemýšlet. Dáme sem 3 špekny, OK, tak víc. Takhle a 3 špekny sem. Šup a už to jde, takže jsem zvědavý, jak to dopadne. Tak pojďte špekny, jsem na vás zvědavej. Tak jo, už se probourali dovnitř, Giant Bomba je, jen tak nezastaví Tesla, už taky ne, protože na ně už nemají ty Tesly dvakrát větší damage a hezky to tam bortí. Špekny postupujou, pánečku, to, že by bylo 100%, to bych se ani nedivil. Pojďte špekny, no jedna už pomalu, ale umírá, abych pravdu řekl, ale oni se jim tak určitě nevzdají, takže jo. Oh yeah, špekny už jdou jenom takhle doprostřed a panenko skákala, ty si tedy hodně dovolují, každopádně už první špekny nám tady chcípají a je to docela v prčicích. Ale i když 60% není už tak málo, protože přece už jenom by to mohl být nějaký ten rekord a ještě jich žije, ty kokos, kolik jich tam ještě, asi 5, 6, ty kokos, už zbývá jenom jeden kanon, to si za mě děláš srandu. No pojďte vy špekny jedny, až se mi tady lagla obrazovka, no.
No dobře, ale Vizataru ještě tady si zvedla nějaký ego, zabila rovnou dvě špekny na nás, no dobře. Vypadá to fakt na dosavadní rekord 80%, jsem zvědavý, jestli je ten Kanon, Mortar a Vizataur zastaví. Zase je tu ta kočka. To zase je tu ta kočka, tyjo, já jsem se lekl, že co se to blíží, takový ten netvor, nazdar, čičo. Každopádně tady špekny, tyjo, ty si mlátí dobře. No mohli byste teď najednou do té zdi jít, ne, vy nepůjdete. Většinou, když tam nepotřebujete, tak mlátíte do té zdi a když ne, tak prostě ne. Ale vypadá to, že by to mohli přece jenom dát, jsou tam ještě tři a jeden kanon už je nezastaví. Takže dámy a pánové, máme jasnýho favorita, možná i na první příšce, který tabulku obsadil. Takže jo, špekny to dáme na 100%, easy peasy. Ale ještě není všeho konec, máme tu přece ještě baby dragony, tak jsem na ně zvědavej, jestli dají aspoň takových 15%. Myslím si, že si asi jenom tak ťuknou, nic víc, takže asi tak. Ale přece jenom je vysadíme, aby měl trošičku víc procent, takže tady to trošičku vysadíme. Tady budou mít tedy hodně procent na těch malých baráčkách, to jim nedělá problém, když tam není nějaká obrana do vzduchu, takže pohoda. A no, docela se mi dobře i vyslal, že mají ještě ten rage efekt, což je jenom dobře. Tady dokonce ještě zničí toto, což je docela super. Ty kokos, možná jsem to i trošku podcenil, 41%, a to jsem jich vysadil pár. No ok, tady dáme ještě jednoho takhle. Tam Air Defense nedosáhne, takže další procenta navíc. Kam bychom je pak mohli dát? Buď je dám rovnou na smrt tady nahoru, nebo je dám rovnou tady dolů, že by tam ještě dali nějaký to procento. No, nejsem si jistý, jestli by to dali tady od zhora, takže asi to dáme od spoda. Ok, střem hlav, baby draci, šup, ukažte, co ve vás je a jsem na vás zvědavý, kolik dáte ještě procent, dáte aspoň 50%, no mohli byste. 48%, já si myslím, že to tam je ano. 50%, takže jsem je doopravdy podcenil, čekal jsem tedy horší. Aspoň vidíte, že baby draci nejsou už zase tak špatný, jak se zdá. Dokonce dají i ty první dvě air defense, což je suprový a víc si podle mě ani neťuknou. Možná ještě tady Teslu jednu a ještě ten storage zničí, ale fakt jsem je podcenil do prkínka, no asi je fakt budu používat častěji. 66%, no ok, škoda, že ne 69%, každopádně. Dobře, zapisujeme do tabulky. No a máme tu asi jasnýho vítěze a tím byl, nebo tím je Pekka. Pekka absolutně nesklamala, takže Pekku používejte full útok, protože s full útokem Pekkou dáte úplně všechno, takže no problém. Ok lidi, já doufám, že mě vidíte, už je absolutní tma, ale pokud se vám video líbilo, že jsem otočil tady v noci, v zimě a tak dále, tak určitě nezapomeňte dát like, dejte tam aspoň tak 400 lajků, jestli chcete Clash of Clans ve vodě, třeba mě je to už jedno. Takže jo, to by bylo všechno, pokud se vám video líbilo, nezapomeňte dát like, pokud se vám video nelíbilo, nezapomeňte dát like a odběr. U dalšího videa se uvidíme už brzo, no a Petráček se s váma loučí. No a říká, zdárk, párek, šuch.